Abychom unikli toliko nesnášenému vánočnímu šedivému stereotypu v Česku, vydali jsme se pro tohle období v roce 2021 do Malagy. Malaga je místo s úplně největší průměrnou teplotou pro tohle období, co se týče evropského kontinentu, když se nepočítají ostrovy. A tedy hlavním cílem bylo se ohřát, no a taky ochutnat místní dobroty, jako třeba sušenou šunku. Jamón serrano. Škoda, že jsme si zaplatili tak málo kusů. Nám to tady volně žije. A těšili jsme se, až uvidíme žít papoušky volně v přírodě. Tenhle druh je papoušek nižší. A všude, kde jsou v Malaze palmy, ho zaručeně uslyšíte. V hojném množství jsme hned první večer ochutnávali i další místní dobroty. Víno tinto, tedy červené víno. Do Andaluzie se jezdí. Tak to asi znám. Tak do Andaluzie. Do Andaluzie se jezdí hlavně za červenými víny. Takže poctivě ochutnáváme vzorky, už máme kolikátej, 5., 6. Zatím velmi dobrý. Takový malý rajčátka. Druhý den jsme vyrazili na místní tržnici. Bylo to něco. Ovoce, maso, ryby, seafood, všechno. Vyměl. Já jsem doufal. Tak jsme si po zradní úvaze prošli celou tržnici a nakonec jsme si vybrali něco dobrýho. Odpoledne jsme potom vyrazili na kopec přímo vedle centra Malagy, Gibraltaru. Malaga je 6. největším městem ve Španělsku. Má 570 000 obyvatel. Níže na kopci se potom nachází stavba Alcazaba. To mi ho vyndej. 80 km od se hraje Granada Atletico, tak jsem se těšil, že Španělsko bude atmosféra v restauracích. Nikde to tady není, vole. Hlavně, že tady dávají Inter s Římem a tak dále, protože to je premium zápas, museli by restaurace platit za příplatky. Takže tady na to koukám jako doma, na mobilu. No, ale Premier League tady jde živě. Den před 4. dnem jsme vyrazili
do další chlouby Andaluzie, do města Granada. Ta leží už docela vysoko nad mořem, přes 730 metrů. V létě je tady nedýchatelno 40, ale v zimě tady je chladnější než v Malaze. Už se po obědě vydali na nejznámější místní památku a tou je Alhambra. No museli jsme vystát docela slušnou frontu. Ale stálo to za to. Spousta lidí si nedokáže představit, že by v zimě neměla sníh. No tak právě tady můžete být v zimě jak pláž, tak za 20 minut jste na sjezdovce. Sierra Nevada. Alhambra byla postavená ve 14. století jako pevnost maurských panovníků. Od roku 1492, kdy od muslimů převzali vládu nad Granadou křesťani, se potom celá stavba ještě několikrát přestavovala. Ale ten výhled z ní tady stojí za to. Tak prý se pomeranče z ulice nemají jíst, že to je něco jako naše planý, dejme tomu třeba třešně, no tak, ale to mi neměli říkat, já to potřebuji vyzkoušet a ochutnat. No, takže tady ty vysel nízko, tak to vyzkoušíme. A voní to krásně. No to jsem zvědavej teda, jako šlupku to má docela silnou. Tak. Kdyby to tak je zelí. To nejde. Lenka mi plivnou. No, ti to říkala. Předpověď počasí na ten týden, co tady jsme, vypadala přesně tak. Což je super, když víte, že tady je běžně fakt slunečno. 3 týdny v kuse, než jsme sem přijeli, bylo slunečno. A od úterý, co odjíždíme, má být zase slunečno. Jako zatím naštěstí ty 3 dny na nás pršelo fakt 1, 2krát. Však dnes, na Štědrý den, teda, to je dáreček. To je přesně to počasí, kvůli kterému jsme odjeli z Česka. I když jako je furt 15, no. Lidé se tu bavili na Štědrý den různě. My si zašli pro čerstvou rybu a udělali jsme si štědrovečerní večeři v andaluském stylu. A ty brambory, ty jsem dokonce našel na zemi na ulici, protože pánovi vypadly z pytle a už je nepozbíral. Tak se směli se. Štědrý večer jsme se procházeli vánočním centrem. A 24. údajně Španělé tráví hlavně jako rodina. Ale bary otevřený byly. První, druhý, a nakonec třetí. No, za co jsme utratili ty peníze, už si ani nepamatujeme. Každopádně další den to bylo maximálně na procházku ke stadionu. Na lehčí pozdní oběd. A na výborný pinchos. Na Štěpána
jsme vyrazili na Caminito del Rey. Vypásli jsme helmičky. Vyfasovali helmičky. To nám to sluší, co? A vzhůru do soutězky. Celá stezka je dlouhá okolo 5 kilometrů. A přes 10 let byla zavřená kvůli množství úmrtí, které se tu staly. Tady docházelo ke smrtelným úrazům, tak tady je vidět, jak vypadla stará cestička. Až potom, co předělali na novou, tak je to zase bezpečný. Ono se to houpe. Ale jestli někdo netrpí vyloženě závratí, tak se to dá přijít úplně v pohodě. Pokud pojedete z Malagy vlakem, tak jede v 9 ráno a ten vede odpoledne z El Chora, kde krásně stihnout. Takže jsme měli čas ještě na odpolední pláž a na večeři a na drinky. Vino tinto. Poslední den jsme si půjčili kola a jeli se projet na východ podél pobřeží. Ale do vody to nešlo. To je ledový. I když jsme tady pár bláznů viděli, co se v tom koupali, ale má to 16 stupňů. Teplota vzduchu ale vystoupala až na 23. Dojeli jsme do Torre del Mar a tam se otočili. Ve Španělsku, v Itálii a u těchto cigušů je úplně nejméně sebevražd v Evropě. Ale pro časy. To je prosinec. Takže přátelé, Malaga v prosinci je teplo, samozřejmě výborné jídlo a letenky třeba jenom kolem 1000.